30. výročí tato kapela vznikla nedaleko odtud v Teplicích před 30 lety. Je tady dokonce dnes jeden pamětník těch úplných začátků. Jiří Solar, původní zakládající členu Smenua, takže ho tady vítám. Přeju taky všechno nejlepší k narozeninám, k 30. Ovšem dnes slavíme ještě jedny narozeniny, a to jsou narozeniny našeho basketaristy Pepy Červinky. Takže doufám, že my všichni společně zaspíváme to, co si zaslouží. Probíhá už skoro 4 týdny po celé Evropě, v severní Evropě většinou, společně s Mikem Wattem a jeho kapelou Missing Man. Doufám, že se vám to líbilo, už to slyšíme vlastně dneska po 15. a pořád se toho nemůžeme nabažit. Oni i my máme vepředu takový stánek, kde je plno věcí k dostání pro ty, kteří mají už všechno, tak to, co asi nemají, je právě tričko s motivem, který je zde za námi, což je motiv připravovaného alba Tři křížky. Máme tu i, nebo jsou tu i další věci v prodeji CDčka, DVD.